Čau, vítám tě u dnešního nového videa. Moje jméno je Dominik Kotraž a v dnešním videu se dozvíš, proč bys měl snídat vejce i ty. Pokud jako já chceš redukovat svoji hmotnost, tak je potřeba si nejdříve uvědomit, v jakém bodě se nacházíš. Odkrývám nedostatky a nevhodné návyky ve stravě a v pohybu. K tomu budeš potřebovat papír a tužku. Každý den po dobu 7 dní zaznamenávám, co s ním, kolik toho vypiju, celkově jak se hýbu, protože potřebuji pochopit svoje návyky, které aktuálně ve svém životě mám. V mém případě to byla nadměrná konzumace prázdných kalorií, neboli dortičky, zákusky a dobrýtky. Určitě to budeš znát i ty. Zajdeš si do kavárny, dáváš si dobrý kafe a ten zákusek ve vitrině se na tebe směje. V ten moment si dáváš zákusek, jíš zákusek, piješ oblíbený kafe, na to se nabalí nedostatek pohybu, protože si přece nestihnul zacvičit, protože jsi musel být s kamarádama venku, jelikož je léto, a v ten moment nastává problém, protože nárůst hmotnosti je na světě. Další můj zlozvyk, který jsem si v poslední době vybudoval, tak je nadměrná konzumace bean to bar čokolády. Neboli vysokoprocentní čokolády, bavíme se tady o 80, 90, klidně 100% čokoládách. Ale samozřejmě čokoláda je tučná, v tom malinkém množství najdeš hromadu kalorií. Bavíme se tady klidně, když sníš celou tabulku čokolády, klidně o 600 kaloriích. A platí zde úplně stejné pravidlo, pokud to tělo nemá dostatečný výdej, tak nadměrný příjem energie samozřejmě uloží do tukových zásob. Pokud se nebudeme bavit jenom o mně a budeme vycházet i s mými zkušenostmi s klienty, tak můžeme říci, že ty nejčastější problémy spojené s nadváhou jsou ohledně cukru, mouky, úté zpracovaných potravin, nedostatek pohybu a ještě můžeme tady dodat alkohol. Tenhle ten moment je to hodně individuální záležitost. Od jídelníčku na míru pro klienty po vážení, zapisování do kalorických tabulek jednotlivých jídel, různých výpočtů, zaznamenávání, dokonce focení jednotlivých jídel mě na WhatsApp, co mi posílají klienti, až po co největší zjednodušení a nestresování se ze stravy. Začínám upravovat první jídlo dne. Což pro někoho může být snídaně, tak pro druhého zase oběd. Na tom vcelku vůbec nezáleží, ale důležité je, aby tohleto jídlo splňovalo jednoduché body. Začínám den jídlem, které není ultra zpracované a v nejlepším případě je čerstvé. V mém případě tady máme vejce. K ním přidáme slow carb, což můžou být fazole anebo jiné luštěniny. Popřípadně se dá i použít kvalitní kváskový žitný chléb. Naše jídlo doplníme barvami duhy, takže přidáme zeleninu dle vlastních preferencí. Samozřejmě nějaká zelenina se musí upravovat, zase duha se upravovat třeba nemusí a to asi tady úplně rozebírat nebudeme. Tohleto jídlo se dá připravit do 10 minut a je nabitý makroživinama. Mám tady bílkoviny, sacharidy, tuky i vlákninu. Říká ti něco Paretovo pravidlo 80/20? 80% potravin se snažíš mít kvalitních a 20% potravin je život. Takže i to pivko, na který máš chuť třeba v těchto letních dnech, tak si můžeš dát, ale bacha, nesmí to být pravidlo, neboli návyk. Ze startu na sebe nevytvářím příliš velký nároky a nátlak a nesnažím se všechno měnit během jednoho dne. Protože když na sebe vyvineš velký nátlak, tak je dost velká pravděpodobnost neúspěchu, ale ty nechceš skončit v tom momentu, že to nejde, že to vlastně nelze splnit. Takže začni tím jedním jídlem dne, ať je to snídaně nebo oběd, a potom po nějaké době, dejme tomu po 14, klidně 30 dnech, po měsíci, teprve implementuj druhý jídlo dne. A zase si tam dej nějaký odstup, jakmile to zvládneš a vytvoříš si kvalitní návyk, tak v tom případě můžeš implementovat další jídlo dne. Samozřejmě tohle není všechno na cestě za optimálnějším stravováním. A dost pravděpodobně toho budeš muset řešit o dost více, ale to není předmětem tohohle videa, protože to bychom museli, nebo to bych musel já natočit vlastně celý kurz a bylo by to hodně rozsáhlé, což někdy třeba do budoucna bude. Popřípadně pokud by si s tím chtěl pomoct, tak mě můžeš kontaktovat a můžeme se domluvit na nějaké spolupráci, jak osobní tréninky, tak online coaching.
odběrem a lajkem podpoříš tenhle ten channel, aby tady vycházely další podobné videa s jednoduchýma návodama, jak vlastně se vyznat ve stravě, popřípadně z cvičení. Pokud to odkryješ, tak je to poměrně jednoduchý téma. Já ti děkuju za sledování tohoto videa, měj se hezky a čau.